Tento podivuhodný básnik, beletrista, dramatik, maliar, aviatik, filozof, vynálezca, pedagog a cestovateľ si vysloužil meno český Leonardo da Vinci. Jára da Zimmermann. Málo kdo ví, že mezi průkopníky světové kinematografie patří čelné místo Járovi Zimmermannovi. Když spatřil ve Vídni první němé filmy, byl unesen. Ihned navázal přátelství s Mojmírem Frídou, půdoznalcem, který z nejrůznějších součástí, nalezených na půdách, sestrojil promítací přístroj. Cituji. Současný stav kinematografie je neuspokojivý, konstatoval záhy Zimmermann kinolog. A především ho esteticky uráželo střídání němých scén s dialogy v titulcích. To, co promítáme, je bastard, řekl jednoho dne, zřejmě v návalu podrážděnosti, Frídovi. Vyber si buď obrázky, nebo titulky. Frída byl pro obrázky, zatímco Zimmermann zvolil titulky. My ctíme humor proto, že humor je vždycky a za všech okolností pravdivý. My jsme o tom mnohokrát mluvili a myslíme si oba shodně, že ve skutečném humoru nelze nikdy lhát. Ono je to tak, že vážnou věc, třeba nějakou tragedii, můžete divákovi ukázat na plátně a on ji prostě musí přijmout tak, jak je. Ale uděláte-li vtip, tak mu vlastně nedáváte jednoznačnou informaci. Vy mu dáte jenom podnět a jistou práci musí ten divák udělat sám. On musí najít jisté spojení mezi dvěma věcmi. A když to spojení hledá, tak se opírá o svou zkušenost, o to, co zná. Jestliže vy mu lžete a připravíte mu falešné nějaké dva body, které má spojit, tak on tu cestu nenajde. No já jsem natáčením toho filmu, jmenuje se Na samotě u lesa, strávil na Sedlčansku celé letošní léto a musím říct, že to bylo ve společnosti velice příjemné, kromě obou děvčat, myslím tím Naďu Urbánkovou a Danu Kolářovou. Na mě zapůsobil především Josef Kemr. My jsme ten scénář psali podle skutečné události a my jsme se až lekli, když jsme přišli na natáčení a viděli jsme, že v trávě v zástěře leží právě ten děda, u kterého jsme chtěli kupovat chalupu a on to byl Josef Kemr. Vy prý máte syna a vnoučata na Slovensku? V Prešově. A nestejská se jim po vás? Jestli se jim po vás nestejská, dědo? Povídají, jestli se jim po vás nestejská. Já slyším.